Lidi, co se stane, když zkombinujeme vodu s ohněm? Dostaneme páru. Každopádně, co když spojíme tu páru s vodou? Dostaneme mrak, samozřejmě. Každopádně, dlouho už jsme tady neměli žádný intelektuální obsah, takže dneska, jelikož samozřejmě tohle je vzdělávací kanál, si zahrajeme Infinite Craft. Celá ta hra je položená na umělé inteligenci a můžete tady cokoliv s čímkoliv kombinovat. Dejme tomu, že zkombinujeme teďka mrak s vodou, tak dostaneme déšť. A náš cíl je se dopracovat v České republice k pivu a k YouTuberům. I YouTuberi tady jsou dokonce, což mě překvapilo. Každopádně, úplně na začátek, pojďme zkombinovat dva deště. Aby jsme mohli, ježiš, to je nádherné, máme už tady svůj první rainbow. Chceme se dostat k nějaký planetě, takže použijeme zemi. Tímhle dostaneme, ok, vulkáno. Co když smícháme vulkáno s duhou? Ježíš Maria, co když dáme další duhu na jednorožce? Dostaneme dvojitou duhu. Můžeme zapálit jednorožce, bude to. Ano, dostaneme Phoenixa. Můžeme spářit tyhle dva dohromady? Samozřejmě, dostaneme potom draka. To jsme trošku teďka odbočili, půjdeme zpátky teďka k zemi. Vytáhneme všechny základní elementy. Na začátek chceme spojit vítr s tímhle. Tady dostaneme avalanč, to nechceme, to je celkem negativní věc. Okay, co voda a zem? Můžeme zalít zem. Ano. Dostaneme první živou věc. Ale počkat, spáříme teďka dvě rostlinky. Jo, dostaneme strom, to je krásné. Dva stromy. Ok, dostaneme prales, k tomu dva lesy. Dostaneme džungly. Co se stane, když dáme dvě džungle dohromady? Ok, takže půjdeme zpátky. Co třeba dvě džungle a jedno pohoří? Ok, dobré, asi to dává smysl. Můžeme na to dát páru, tím pádem dostaneme erupci. To je skvělé. Co když třeba smícháme erupci s drakem? To je tak strašně stupidní. Lidi, většina těch stupidních věcí něčemu bude vždycky cíl. Když zkombinujeme zemi s vítrem, měli bychom dostat prach. A když zkombinujeme tohle ještě jednou s vítrem, dostaneme sandstorm. Velmi negativní moment, ještě to mě zajímá. Phoenix a sandstorm. To nefunguje, co třeba unicorn? Dostaneme. Lidi, proboha, proč tady tohle funguje? Voda a sandstorm, můžeme to uhasit. Oasis, to je krásné. Můžeme Oasis zapálit. Bude to? Ano. Samozřejmě, tím se zbavíme veškerého života a proměníme to v desert, což je výborný. Tohle budeme potřebovat potom třeba na Afriku. Každopádně, zpátky k sandstormu. Co když dáme na to další vítr? Můžeme udělat větší sandstorm. Duststorm, to je asi trochu větší extrém. Dá se to ještě zvětšit? To je moje otázka. Na tornádo přímo. Můžeme mít ještě větší tornádo než tohle? Bohužel. Každopádně, spojíme zemi s prachem a dostaneme planetu. Krásnou jednu planetu. Ještě než se to dostaneme k tomu člověku. Co když smícháme dvě planety, dostaneme hvězdu. OK, galaxii, můžeme jít dál. Černou díru. Víc? Červí díru? Co smícháme červí díru a galaxii? Ok, mám pocit, že tady asi jsme skončili. Oh, moment, moment, dámy a pánové, dvě krásné věci. Cestování v čase, mašina na cestování času. Samozřejmě jako každý vzdělaný člověk, prostě mě tohle zajímá, lidi. Tohle prostě, tyhle dvě věci by měly jít do sebe, že jo? Svět, ok, vypadni. Dobrá, co třeba stroj na cestování v čase? Co když jsme drakovi přidali čas? Ok, dostaneme dinosaura, tak to jo. A když dáme moc času na dinosaury, s bohem. Bylo mi ctí. Můžeme tyhle dvě věci nějak zkombinovat? Ne, tohle půjde. Je tady něco musí fungovat. To tady tyhle dvě věci. OK, supernova. Když chuku počkáme, tak eventuálně každá planeta, každá hvězda musí prasknout. Co když každopádně smícháme dvě supernovy? Máme to tam. Big Bang. Dostali jsme se k tomu. Lidi, opět jsme mírně odbočili, ale ne tolik zase. Prosím vás, nepřeháníte to. Cestování v čase a velký bang. Máme. Vesmír. Jedinečný vesmír. Nejkrásnější vesmír. Tohle bych řekl, že máme úplně hotové. Vezmeme každopádně planetu, zkombinujeme to s sandstormem, který jsme měli tady připravený, a dostaneme Mars. Ještě než se dostaneme k tomu člověku, můžeme za... Tohle, lidi, tohle úplně každýho samozřejmě musí zajímat stejně jak mě. Tak to nemůže fungovat. A nebo možná časem. Krásná brambora. Dá se upéct brambora. Moment, tady tohle musí pokračovat dál. Víc brambor. French fries. Jsme u toho, lidi, mekáč. Já cítím v tomhle mekáč. Tohle bude brzo. Na mekáč budeme potřebovat ale člověka. Takže mekáč dáme tady do rohu. A jelikož máme teďka Mars, ten spojíme se Zemí, tak bychom měli dostat život. Život, lidi, nesmíme si to splíst. Život a rostlina jsou dvě rozdílné věci, jo, pozor na to. Ale můžeme je zkombinovat samozřejmě a dostat strom, to nikdo nechce. Jelikož máme život, tak už ho můžeme zkombinovat s prachem. A díky tomu, prosím, neptejte se mě proč, jo, některé věci tady nedávají smysl. Ale máme jednoho jedinečného člověka. Dostaneme se třeba k obezitě, když mu dáme pár hranclí. Samozřejmě, lidi, přesně to je důvod. Já v životě jsem v mým minulosti nejedl žádné hranolky. Já tenhle životní styl nepodporuju, lidi. Já jsem celý život byl štíhlej. Dvě obezity. Můžeme se dostat dál. Morbidní obezitu, prosím. Obezitu na člověka. Sumo. Víc obezity na suma. Tlustý. Prostě jenom tlustý. Moment. Obezita a tloušťka. Diabetes, ne! Ne! Dvě diabetes? Můžeme jít dál? Co je to vůbec tady tohle? Tady musíme se k něčemu dopracovat. Tady tohle nejde. Máme tady wrestle sport, to je hezké, ale není to Evropská unie. Evropská unie je velmi specifická. Hele, úplně na začátek bychom měli se dostat k oceánu. Takže dvě vody, to je jezero. K tomu, když přidáme ještě víc vody, máme oceán. K tomu, když se dostaneme, máme rybu. Krásná ryba, vypadni. Na jednu stranu dáme oceán, na druhou stranu dáme to jezero.
A tyhle dvě věci, když zkombinujeme, dostaneme moře. Moře se nám hodí později. Každopádně teďka se dostaneme zpátky k jezeru. Když jezero zkombinujeme s mountain, dostaneme fjordy. Už má takový evropský nádech, trochu aspoň doufám. Potřebujeme zmíchat oceán se zemí a tím dostaneme ostrovy. Když fjordy zkombinujeme s ostrovama, dostaneme Iceland. První evropská země. Takže oni tady jako eventuálně všechny tyhle země fungují. Což mi připomíná, když zkombinujeme člověka do Icelandu, co dostaneme? Vikingy. Můžeme dát obezitu vikingovi. To je otázka. Můžeme, protože takhle to vždycky funguje. Každopádně, jelikož máme dva ostrovy, tak pojďme ještě jednou zkombinovat, aby jsme dostali kontinent. A teď, když kontinent zkombinujeme s fjordama, tak dostaneme tu jedinečnou, nejkrásnější Evropskou unii. Lidi, tady se dostáváme přesně do té hloubky. Co se stane, když zkombinujeme obezitu s Evropskou unii? Ouch, to nemůžeme tady ukazovat. Počkat lidi, já vím, že tyhle dvě věci asi nejspíš dostaneme stejnou odpověď, ale i tak já to potřebuji mít potvrzený, jo. To co? Už asi tušíte, jakým způsobem se dopracujeme k České republice, jo. My asi nemáme úplně obezitu až tak velkou, každopádně je tady jedno specifické pití, které by nás mohlo dokopnout k té České republice. Aby jsme se ale dostali k pivu, budeme potřebovat zkombinovat tyhle dvě věci. Na to máme dandelion, když ji zalijeme vodou, jelikož máme víno. Další logická věc. Je tady asi jenom jedna země v celé Evropské unii, co vám připomene víno. Co? Víno a Francouzi. Dostaneme alkoholici. Ne, to ne, dostaneme odvar vína, samozřejmě. Něco ostrýho potřebujeme tady. Co člověka a alkohol, prosím. Opilost. O ne, lidi, tohle jsou špatné kombinace. Neříkám, že jsme alkoholici. Nejsme. A tady tahle hra nám to potvrdí, protože tady nebude rozhodně Česko, tady bude nikdo jiný. OK, dostali jsme Brexit, to trošku bolí, na to, že tohle dělala umělá inteligence, ale možná to bylo dobrý rozhodnutí, lidi, my nevíme, jo, samozřejmě, že nevíme. Můžeme zkombinovat opilost s Brexitem ještě? O ne, ještě, a počkat, moment, ještě, už dál nepůjde, dobrá, prošli jsme prvním testem, ale nejsme opilci Evropy, můžeme říct to stejné o Americe? Tak to ne, to lidi, tohle schováme, prosím vás lidi, k tomu se dostaneme později, jo, tady bude spoustu, já to cítím, že tady bude spoustu takových trošku kontroverznějších témat, ale my teďka potřebujeme pivo, aby jsme se dostali k pivu, tak zkombinujeme oheň s vínem, tím dostaneme alkohol, a když už jsme u toho lidi, ještě dál, prosím, tady tohle musí, tohle nebudeme, tohle nemůže být naše krásná země, Dobrý, tohle je pozitivní, tohle je velmi pozitivní. Když spojíme třeba party s Francií, dostaneme fiestu, když oslavuje Řecko, OK? To není špatný, to lidi, to jsou prostě, to je asi oslava. Každopádně, dva alkoholy, když spojíme, dostaneme pivo. Což není úplně české zatím, lidi, jestli tam bude Německo. Jestli tam bude Německo, nebo tady to končí to video. Jdeme na to. O ne. Moment, Oktoberfest a Evropa. Dobrá, co třeba člověk a Oktoberfest? Opilost. Dva Oktoberfesty, taky to nejde. Party a Oktoberfest, to mi nedělejte. Co jiného bychom mohli mít v České republice? Našel jsem to. Našel jsem na internetu, jak se dostat v České republice. Nebude se vám to líbit. A realita je krutá, to všichni víme. První ale potřebujeme politiku. Na politiku potřebujeme lidi, protože bez lidí neexistuje politika. Takže člověk a člověk je rodina. Rodina a rodina je village. Village a village máme větší město, ještě větší město. Metropolis, megapolis. A teďka, když zkombinujeme člověka s megapolisem, staneme politika. Který ho zkombinujeme hned, teď, s Evropou. A my jsme, ježiš, probovat, zase. Oni mají lidi, tahle hra si to opravdu užívá. Co politika a megapolis? Dostaneme korupci. Politika a korupce. Korupce a rodina. Mafie. Mafie a politika. Už se ale dostáváme blízko. Něco s korupcí tady bude. Metropolis a korupce. Gotham City. Moment, takže tím pádem. Samozřejmě tady bude úplně všechno lidi. Gotham a člověk, dostaneme Batmana. Moment, na druhou stranu, když zkombinujeme korupce a Ameriku, dostaneme politics. Konečně, politics a politics. To jsou dvě rozdílné věci. Na co politiku a rodinu? Drama. Dostaneme drama. Drama a korupce? Reality TV. Promo. Máme zeď. Lidi, zeď a megapolis, velká zeď. A co zeď s Evropskou unií? Dostali jsme Berlín. A Berlín, když zkombinujeme s Evropou, tak máme Německo. Takže další město, další země. Člověk a politik, dostaneme prezidenta a Ameriky, bude tam i český prezident. To jsme si jistí. Dobrá, co když začneme míchat politiku? Mám to, máme demokracii, super, demokracie je velmi důležitá. Když teďka na demokracii dáme korupci, dvě demokracie, dostaneme republiku, korupce a republika. Moment. Tady cítím, že už se dostáváme blízko. Musíme nějak zamíchat do toho ty politiky. Co třeba demokracie a náš člověk? Co? Dobrá, další věc. Budeme potřebovat peníze. Peníze, potřebujeme pompilišku a potřebujeme strom. Když tyhle věci zkombinujeme, dostaneme přání. A přání plus strom je co? Peníze. Demokracie a peníze. Korupce a peníze.
Politika, ne, to je špatný směr. Dobra, peníze a Evropská unie, prosím. Euro, je taky hezký. Politika a peníze. Peníze a člověk je bohatství, což dvoje je ještě bohatší. Co cenzura a demokracie? Dobrá. Jednu věc, co budeme potřebovat, aby jsme se dostali ty finální věci. Budeme potřebovat anděla. Že když na anděla dáme cenzuru, to 18, moment. Hypokrisy. Ok, anděl a oheň a láva. Dostaneme ďábla. Ďábel a megalopolis. Dostaneme peklo. Dobrá, politik a peklo. Prosím. Demokrat. Super. Super, tohle přesně co teďka budeme potřebovat, protože na demokrata můžeme dát kupu věcí. Jedna věc je pokrytectví, který tady někde bude. Tady pokrytec za demokrat, dva demokrati, socialist, dva socialisti, komunist. Jsme u toho, konečně máme komunist. A dva komunist. Ne, lidi, tohle dáme rychle pryč. Lidi, komunismus a Stalin. Dobrá, teďka můžeme využít Stalina pro Evropu. Tady snad dostaneme Rusko. Dostali jsme skoro něco jak Rusko. Super, máme Rusko. Co když dáme čas? OK, Soviet Union, to je přesně, co potřebujeme. Na tohle teďka, když dáme Evropskou unii, nebo pivo, prosím. A Rusko, musíme se z toho Ruska dostat pryč. Sociální demokracie a sovětská, tohle to nevím, jestli úplně funguje. První věc. Logicky potřebujeme dostat se k Jasku. Protože Česká republika ještě jednu věc kromě pivama, což já nevím ani, jak mě to nenapadlo. Každopádně, když spojíme hory se sklem, dostaneme křišťál. A Evropská unie, lidi, tady jsou jenom jední. Ti nejlepší, nejtalentovanější. Prosím, funguje to. Kvetam, bohu, bože. Lidi, všichni jsme úplně doslova přes celý svět. Je to tam, ale úplně poslední věc. Tohle úplně každý potřebuje vědět. Pilsner! Poslední věc. Prezident a Česká republika. OK, to je hezká odpověď. A co když dáme na to time travel na Václava, Československo. A jsme spojení. Lidi, za mě úspěch. Jestli byste chtěli samozřejmě vědět víc, určitě dejte vědět. Ale díky moc, že jste se dívali. Uvidíme se z příštího videa.